K velmi vážné dopravní nehodě došlo v neděli 4. září ve vsetínském sídlišti Luh 1. Na tomto přechodu pro chodce, který je přímo naproti autobusové zastávky, srazil řidič 79-letou ženu. 20-letý řidič ve vozidle BMW, který jel od zbrojovky směrem do centra Vsetína, přehlédl chodkyni, která přecházela po přechodu pro chodce. Tuto paní srazil, ta utrpěla těžké zranění, se kterým byla letecky transportována do fakultní nemocnice v Ostravě. Mladý řidič jel v autě, které mělo pouze převozní značky, s ještě dvěma spolucestujícími. Policisté na místě zjistili, že řidič zkrátka přehlédl tady tu chodkyni, nevěnoval se dostatečně řízení, na tom přechodu pro chodce jí srazil. Řidič, teda dechová zkouška u řidiče byla negativní. Po převozu do ostravské fakultní nemocnice ovšem ve večerních hodinách žena následkům svých zranění podlehla. Hned na pondělí si policie mladého řidiče předvolala k výslechu. Je podezřelý z trestného činu usmrcení z nedbalosti, za který trestní zákon ukládá až 6 leté vězení. Přesná příčina nehody je otázkou dalšího policejního vyšetřování.